večer. Já vás vítám v knihovně Václava Havla. Když se topo, jsem orgánem knihovny Václava Havla a dnes je večer tedy zvláštní, velmi důležitý. Já mám tu čest vás přivítat u příležitosti večera, který je věnovaný Pavlu Tigridovi. A jde o knihu Pavel Tigrid. Ta kniha je tamhle vzadu, ale není tam jenom víno, je tam i kniha. A vlastně, neodpustím si to, patřím ke generaci, která vnímala slovo nebo jméno Tigrid jako takové velice zvláštní, až tajemné zaklínadlo, vstupenku do nějakého strašně zvláštního světa, který se odehrává někde za nějakými ostnatými dráty, takových prapodivných zemích, jako je třeba Francie nebo Amerika, v takových zemích, které opatřit se rovnalo něčemu neuvěřitelnému skoro návštěvě Marsu. Tam všude tenhle Pavel Tigrid se svými četními spolupracovníky pobýval a pracoval. Já si pamatuju, že když jsem měl to štěstí, téměř jako jinok jsem se dostal konspirativně, jako příkladu do bytu, kde byl takzvaný kurýrka, ten člověk, který přes ty hranice přelezl batoh. To byly ty neuvěřitelně lákavé obálky, třeba na nakladatelství 68 Publishers, nebo bylo tam 150 tisíc slov, pelikánové listy. Tak já teďka, když bych se chtěl vlichotit do přísně odborníků na Tigrida, tak musím říct, že velice rychle tam mizelo svědectví. A tohleto svědectví je časopis, který, jestli se nemýlím, začalo vycházet i v 50. letech, v půlce 50. let. Takže jsem skutečně byl až několikátá generace, která to tajemné jméno, slovo Tigry, vnímala jako zaklínadlo, teďka ovlivněn třeba v sérii Harry Pottera, bych řekl, až jako do magického světa svobody. A to jsem se dozvěděl až teďka, kdy přičinlivě jsem si našel před tímto večerem ve Wikipedii, že Tigrid, maličký Pavlík, našel na mapě světa ve školní třídě někde v Semilech. Takže zkouška odborníků dopadla výborně. A já prostě musím zase si vzpomenout na poslední setkání s Pavlem Tigridem osobní. To první k tomu došlo na nějakém jižním veletrhu někde ve Frankfurtu nebo snad v Lipsku, kde jsem byl krátce po revoluci s podobně naladěnou skupinkou u baru vyrušen Pavlem Tigridem, který se na nás díval, jak tam žvaníme a úplně jako naprostý nováčci se snažíme v tom světě vyznat, tak podíval se na mě a říkal, ale to bylo tak, kdy už konečně dospějete. Ale jsem ho potkal po nějakých 15 nebo 17 letech, když jsem vycházel zase z několika přátelé z kavárny Slavie. Zase jsme měli takovou radostnou, skoro až nepříčetnou náladu a ten Pavel Tigrid se na mě podíval a říkal, tak si říkám, kdy už dospějete. A já jsem si říkal, tak to už on si to jako nepamatuje, on se na mě podíval a říkal, to ti říkám po druhý. Vlastně chci jenom říct, že Pavel Tigrid je pro mě osobně a pro mnohými kamarády, vlastně ne, že to byl člověk obrovsky erodovaný a naprostý specialista, co se týče politiky a historie, ale mě vlastně přitahoval celý ten můj okruh, že to byl člověk s obrovský kulturní, obrovský charisma. A já si pamatuju, jak jsem kdysi jako velice mladý otevřel právě to svědectví a tam mě šokovalo, že tam byly texty Pavla Zajíčka, což byl underground a já jsem žasnul, že tady ten tajemný tygry i pro tohle má cítění. To pokračovalo třeba knihou ve svý době velice proslavenou s názvem Děti ráje. Ten Pavel Tigrid se staral strašně moc o tu mládež a strašně moc ji rozuměl a to si myslím, že byla taky jedna z těch věcí, která ho obrovsky i odlišovala od spousty excelových pracovníků. To už jsem se moc rozjel. Já poprosím pana Prokopa Tomka, historika, autora této knihy, aby uvedl další debatéry a abyste teda začali. Děkuju. Tak já moc děkuju za krásné uvedení a
Chtěl bych všechny upozornit ještě před předem, že tady jsou ještě vepředu volná místa. Takže kdo si chce sednout, tak ještě už se určitě najde. Sejte. Potom ještě další jedna ještě poznámka. Jestli tady není pan Milan Drápala náhodou. Pan Milan Drápala tady není, aby se ještě tak připojil sem trám dopředu. V tomto případě to nemusím vyřešit bez něj. Takže dobrý večer, dámy a pánové, milí přátelé, vážení hosté. Já mám velikou radost, že sem přišlo tolik lidí a právě jsem, protože knihovna Václava Havla si myslím, že velice symbolickým a důstojným místem pro to, aby se zde hovořilo o knize Pavla Tigrida, protože to byli velice blízcí lidé, což určitě každý z vás ví. Ta kniha měla být ke svému výročí narození loni a to vročení tam taky je, protože už byla v podstatě byla hotová, akorát k jejímu vytištění došlo až po novém roce, protože do toho přišlo pár různých problémů, ale aspoň můžeme nejdelší další významné výročí, například za týden, to bude přesně 70 let, co Pavel Tigrid odjel z Československa, aby se sem vrátil po 42 letech. Takže to si myslím, že nakonec je opět příležitost, abychom o Pavlu Tigridovi tady hovořili. Já bych především teda chtěl přivítat milé hosty, které jsem si pozval, aby hovořili o Pavlu Tigridovi, ale i o především období, kterému je věnována tato kniha, a to je takové rané období života i tvorby Pavla Tigrida. Takže především bych chtěl uvítat Petra Broda, novináře, který také pracoval v BBC i ve Svobodné Evropě v Mnichově. Tedy ve stejných stanicích, kde pracoval i Pavel Tigrid, byť v jiné době. Dále Jiřího Plachého, kolegu z Vojenského historického ústavu Praha, který se dlouhodobě věnuje otázkám našeho válečného exilu v Londýně. A potom Petra Orsága, vedoucího katedry mediálních a kulturálních studií žurnalistiky Univerzity Palackého v Olomouci, autora velice zajímavé monografie, která byla věnována exilovým periodikám, která byla mimochodem asi před rokem prezentována právě zde, a kterému děkuji asi nejvíc, protože měl nejdelší cestu. Taky musí poděkovat nejenom jako odborníku na Pavla Tigrida a na exilová média, ale taky jako jednomu z lektorů této knihy, druhým je právě Milan Drápala, který tady bohužel nedorazil tím. O našem setkání jsou informovány děti Pavla Tigrida, Gregory, Deborah i Kateřina, ale vzhledem k vzdálenosti se dostavit nemohli, ale jak jsem byl informován redaktorkou publikace paní Kudělkou, tak o našem setkání ví a všechny vás pozdraví. Takže toto, já bych chtěl nejdřív asi poprosit ještě o několik slov náměstka ředitele Ústavu pro studium totalitních režimů, který tuto knihu vydal. Prosím. Ondřej Matějku. Děkuji za milé přivítání Prokopem Tomkem. Já bych jenom řekl tolik, že jsme tu knihu vydali moc rádi. My tady líto, že jsme několik málo měsíců nestihli z té narozeniny, výročí z tého narození Pavla Tigrida. Zároveň za nás je to věk důležitý. Ta kniha je inspirativní o tom, čím už je inspirativní pro mnohý záhry v povolení hosté, kterým se nám slovo. Za mě, když jsem tu knihu přečetl, co by funkcionář si měl, dříve ruce než vy, předpokládám, že většina z vás ještě nečetla, tak prosím učiňte. Pro mě tam vyvstal velice zajímavý rozměr Tigridova osudu, který podle mě zatím tak jasný dosud nebyl, nebo zatím o něm se nezaznamenal, že by se nějak významně mluvil, a to je rozměr jeho generační soubudníků
se kterými rozpívali, kteří z nich to rodině byli a kteří tvořili nějaké myšlenkové a vůči prostředí, které by byly potřeba k tomu, aby osobnost jako Pavel Tiglit vystala. Pavel Tiglit je dneska znám z nich víceméně jako jediný, ostatní jsou sice známy širším okruhu odborníků, ale široké veřejnosti zcela určitě známy nejsou a je to škoda, protože to, jak funguje nějaké zrání mladého člověka, ta významnou osobnost v kontextu inspirativních mladých živých, vůči způsobem živých živostí, je tady zaznamenáno, jakkoliv velký přínos toho, že to slovo vystává, je právě Prokopa Tomka, protože to spolu svou jedinční prací se to dostatečně vypíchl a zároveň to je inspirace pro nějaké další práci, co nám při poznávání toho týdne. Přeji vám hezký večer a děkuji Prokopovi Tomkovi. Já, protože tu knihu vlastně zatím příliš neznáte, tak já přece jenom bych chtěl ve stručnosti chtěl představit a taky i o to, že vlastně se jedná celkem o neznámé dílo Pavla Tiglita. Jádrem té knihy je text s názvem Volá Londýn ze zákulisí československého vysílání z Londýna, který vycházel v časopise Vývoj, jehož šéfredaktorem byl Pavel Tiglit, od října 1947 do února 1948 v 18. pokračování. Naštěstí vlastně poslední pokračování vyšlo před posledním číslem časopisu Vývoj, po dalším byl časopis zastaven. Nikdy nebyl znovu publikován tento text a Pavel Tiglit se o něm vlastně nikdy nezmiňoval, aspoň pokud je mi známo, což se dá asi vysvětlit tím, že to považoval za skončenou etapu svého života. Jde tedy, protože se jedná přece jenom rozsáhlejší text, o takovou prvotinu Pavla Tiglita jako text většího rozsahu. A vlastně další výročí bychom mohli najít, a to v tom, že vychází vlastně přesně 70 let poté, co vycházel v časopise Vývoj. Já jsem se zprvu díval na ten text jako na své svědectví a na nějaký zdroj informací a fakt o válečné vysílání z Londýna, protože se dlouhodobě zajímám o zahraniční rozhlasové vysílání do Československa. A ten text mi přišel už z tohoto hlediska velice zajímavý, protože nikdo z dalších aktérů toho vysílání na to takto nespomínal, nenapsal takto rozsáhlou a takto ještě docela přesnou práci. Kdybychom udělali určitý malý přehled, tak je to třeba knížka Ivana Jelínka Jablko se kouše, vzpomínky Jiřího Langštejna Hrunka, Josefa Švarce Červenky od Ornesta. Informačně je tedy tento text rozhodně nejzajímavější. Sám ten text nebyl příliš dlouhý pro samostatné knižní vydání, proto jsem jej doplnil o další neznámé texty Pavla Tiglita, a to jsou jeho příspěvky pro zahraniční rozhlasové vysílání z roku 1944, což je takový vzorek různých žánrů, které on zpracovával pro vysílání, jak tedy upravování různých aktuálních zpráv z bojiště, tak potom především různá satira, různá pásma, texty k výročím, k texty oslovující mládež, což si myslím, že je zajímavé, protože, jak už tady bylo řečeno, nejenom underground v 70. a 80. letech, ale, jak je vidět, oslovovat mládež, to bylo, myslím, pro Tiglita podstatné asi vždycky. Dále jsem tam přidal text, teda životopisný text o Tiglitovi v Londýně, nějaký komentář k těm oběma souborům, vysvětlivky, také životopisné údaje aktérů. Musím navázat na Ondřeje Matějku. Skutečně je tam i zajímavé, jakým způsobem, jak dál se odehrávaly, jak dál ubíhaly osudy Tiglitových kolegů v Londýně. Ten text si myslím je zajímavý nejenom z hlediska jako Tiglitova životopisu, ale jako i svědectví o válečném Londýně a válečném exilu.
ještě potom možná k tomu Tigridovu životopisu. Odcestoval tedy v březnu 1939 do Londýna. Prvů žil jako řada dalších uprchlíků, především vlastně z podpor. Po vypuknutí zaměstnání si našel první místo jako číšník, tady mimochodem se objevuje i restaurace hotelu Cumberland, o které on píše v této knize, kde, ovšem ta fotografie je z loňského roku, kde tedy pracoval, kde bylo to jeho první číšnické místo. A mimochodem, vlastně o několik let později se stal číšníkem podruhé ve Spojených státech v době druhého exilu, takže už to bychom mohli vidět jako takovou první velice praktickou zkušenost. V té době, v těch prvních měsících exilu se věnoval především divadelní činnosti jako organizátor, režisér, autor i herec, což byl vlastně tehdy jeho takový hlavní kulturní projekt, divadlo. To si přivezl z Československa, s některými svými kolegy právě se ocitl i v exilu, některými svými kolegy, jako myslím, z toho divadelního prostředí. V roce 1940 nastoupil do BBC na základě konkurzu jako překladatel, hlasatel, později redaktor. A tehdy to byla jedna z mnoha jazykových mutací BBC. Později v roce 1944 přestoupil do exilového československého vysílání, které ovšem působilo ve stejných budovách se stejným zařízením jako to běžné vysílání BBC. Pavel Tigrid se vlastně v této souvislosti seznámil se všemi osobnostmi exilu, od Jana Masaryka, Edvarda Beneše, dalších osobností, které tam tehdy působily, které se objevovaly v rozhlase a hovořily a oslovovaly domov. Během té exilových let dál pokračoval s přestávkami v té scénické práci, ale psal i různé dramatické úpravy pro rozhlas, a to nejenom pro ten český, československý, ale i pro domácí vysílání BBC na území Velké Británie. Začal redigovat dva časopisy, psal různé texty právě pro rozhlasové vysílání, a na konci války byl tedy bohatší o množství cenných zkušeností a znalostí. Uměl výborně anglicky, poznal důkladně život exulanta, naučil se od píky rozhlasové práci, pochopil, jak funguje propaganda, jak se má oslovovat posluchač. Začal psát o politice, psal politické texty, kulturní polemiky a naučil se i redigovat časopis, který tam také vidíte, to Review, je právě časopis, který s Walterem Bergerem redigoval v Londýně. Já musím se přiznat k jedné slabině, kterou ta kniha má, a to je Soukromý život Pavla Tigrida, kde on sám mnoho o tom neřekl, a já jsem se svým způsobem rozhodl vlastně respektovat tady ten jeho přístup, a nijak jsem potom příliš nepátral. Je to tedy soustředěno na především jeho činnost, jeho práci v exilu. On sám vlastně nechal po sobě poměrně málo stop, nechal po sobě dokonce málo fotografií z toho londýnského období. Některé tam můžete vidět, ale je to velký problém. Co ztratil během války, ne tím pobytem v Londýně, ale co ztratil za války, byla rodina. Protože on sám se zachránil, ale rodina v důsledku holokaustu ve vlasti zahynula. Tolik o knize. A teďka bych chtěl poděkovat tedy oběma recenzentům, především tedy ještě jednou Petru Orsákovi a Milanu Drápalovi, kteří mě opravdu skutečně pomohli. A potom bych chtěl poděkovat ještě jednou Ústavu pro studium za tretí k režimu Michalu Hrozovi, který
nejenom zařídil tedy to vydání, ale třeba i otázku práv a dalších vydání. Potom bych chtěl velice poděkovat odborné redaktorce paní Janě Kudělkové. Paní Janě Kudělková. A grafiku panu Janu Majkerovi. Já bych chtěl podívat nejenom formálně, ale především proto, protože ta kniha začala bavit a mě ta zpětná reakce utvrdila v tom, že ten můj pocit Tigrinova textu byl správný. Takže v tom ohledu to bylo pro mě velice jako radost a myslím, že všichni jsme měli radost, že můžeme připomenout dílo Pavla Tigrina touto cestou. Potom jsou ještě další, kteří se podíleli a přispěli k tomu, že kniha vypadá výborně, Josef Švárc, který zpracoval rejstřík. Dále anonymní přepisovač textů pro BBC. Já jsem přepsal tady ten text z časopisu Vývoj, ale ty texty pro BBC přepsal někdo na UCT, nevím kdo, takže děkuji. A potom bych chtěl poděkovat Zoře Machkové z Národního archivu, Jitce Hrákové z Národního muzea, archivu Ministerstva zahraničních věcí a také Janu Majchrovi za poskytnutí fotografií, protože ta obrazová příloha nakonec je, ačkoliv se to ze začátku nezdálo, tak je poměrně bohatá. A potom bych chtěl poděkovat i zaměstnavateli Vojenskému historickému ústavu v Praze a především tedy řediteli plukovníku Aleši Knížkovi za podmínky práce, za možnost třeba se podívat do volnických archivů a podívat se na ta autentická místa. Já si myslím, že je vynikající, že prostě můj zaměstnavatel pochopil, že slovo byla zbraň v době studené války a rozhlasové vlny také velice často, takže tím pádem se vlastně je to naprosto synchronní úsilí a potom také Ani Masorkové za organizaci tohoto večera, což by bylo tedy všechno na úvod. Já bych chtěl tedy nyní dát slovo hostům, aby se vyjádřili k některým těm otázkám toho Tigrinova pobytu i Válečného Londýna, i případně souvislostem této knihy a tohoto období pro další dílo Pavla Tigrina. A poté bych dal prostor vám pro otázky. Já bych se tedy nejdřív asi zeptal Jiřího Plachého. Zajímá tedy na ten londýnský nebo válečný exil ve Velké Británii, třeba i na to, jaké měl formy, že to tedy nebyla jenom vojenská jednotka, nebo naše letectvo, naše pozemní síly, ale co všechno znamenal ten exil a jak vypadal? Dobrý večer, dámy a pánové. Já děkuji Prokopovi za slovo. Já, jak naznačil, nebudu hovořit o Pavlu Tigrinovi, ale o českém Londýně za druhé světové války. Před rokem 1938 v Londýně v podstatě neexistovala větší nebo významnější česká krajanská kolonie. Teprve během letních měsíců roku 1938 a potom po uzavření Mnichovské dohody začaly do Velké Británie přijíždět stovky exulantů, nejdřív československých občanů ze Sudet, především židovského původu po Mnichovu, německých sociálních demokratů a komunistů. A od jara 1939 se k ním přidali také uprchlíci z českého vnitrozemí. Ve Velké Británii fungovalo několik organizací, které pomáhaly exulantům z bývalého Československa. Tou nejvýznamnější byl Czech Refugee Trust Fund a ta skladba té emigrace nebo exilu, který se začal vytvářet na tom jaře 39, tak do jisté míry kopírovala to, že z ohrožené vlasti nebo z obsazené vlasti odcházeli nejvíce lidé, kteří
byli, kteří předpokládali, že budou nacistickým režimem perzekováni za svůj rasový původ nebo za svůj politickou, za své politické názory. Takže českoslovenští občané židovského původu a pak především levicově angažovaní exulanti. Do značné míry během letních měsíců roku 1939 v těch samosprávných organizacích tyto skupiny, které byly často napojeny na komunistickou stranu Československa, převzaly kontrolu nad těmi samosprávnými výbory a dá se říct, že částečně v té době koordinovali to, aby se do Velké Británie dostávali právě stoupenci jejich politického směru. Vedle toho začal paralelně vznikat také československý zahraniční odboj. 14. března 1939 na letišti v Croydonu přistálo nizozemské letadlo, na jehož palubě byla skupina 11 československých zpravodajců pod vedením plukovníka generálního štábu Františka Moravce, kterým pomohla k odchodu z vlasti britská tajná služba. Dá se říct, že to byli první vojáci našeho zahraničního odboje na britských ostrovech. 19. července 1939 se do Velké Británie nebo do Londýna tedy vrátil z Chicaga prezident Edward Beneš, poté co ukončil semestr na Chicagské univerzitě své pedagogické povinnosti, a začínali se k němu připojovat další. Prezident Beneš si vybral za své sídlo v té době právě Londýn, protože v Paříži nebo ve Francii mu bylo dáno najevo, že není příliš vítán, takže zůstal v tom kosmopolitním Londýně, bydlel ve čtvrti Patny na Gwendoline Avenue číslo 26. Byl to dům, který už vlastně používal na podzim 1938 před svým odchodem do Spojených států. V této situaci vlastně zastihl český exil nebo československý exil vypuknutí druhé světové války. Britská strana se k těm snahám československého odboje stavěla zpočátku poměrně zdrženlivě. Teprve 20. prosince 1939 byl uznán Československý národní výbor v Paříži, ne jako exilová vláda, ale pouze jako reprezentant československého zahraničního odboje. V Londýně se sídlem toho oficiálního odboje stal dům na Park Street číslo 114 až 116, kde sídlil, kde vlastně v těch prvních měsících Beneš úřadoval a úřadovalo tam předsednictvo našeho národního výboru. Ten dům už dneska vlastně neexistuje, byl na podzim následujícího roku 1940 byl několikrát zasažen během bombardování Londýna a dnes je tam tedy úplně jiná stavba. Co je důležité, po vypuknutí války nebyli českoslovenští občané na britských ostrovech, tak jako ve Francii, nuceni vybrat si mezi dvěma možnostmi. Buď to sloužit v zahraničních jednotkách, nebo se nechat internovat. Taková byla volba ve Francii, v Británii to bylo mnohem liberálnější a Britové nechávali vlastně po celou dobu druhé světové války na rozhodnutí každého exulanta, aby si vybral, jestli chce sloužit ve svých národních exilových jednotkách, nebo jestli chce pracovat třeba v britském válečném průmyslu. Z toho důvodu vlastně i ten exil ve Velké Británii nabíral na nějakém vývoji velmi pomalu. I vzhledem ke složení té exilové skupiny těch obyčejných exulantů, kteří v té době v Británii byli, tak dopadly na jaře 1940 odvody do československé armády velkým fiaskem, protože, jak víte, komunistický exil v té době vydal a především tedy skupina reprezentující
vedení komunistické strany Československa na Britských ostrovech zcela jednoznačně odsoudila v intencích komunistické internacionály válku jako oboustranně imperialistickou a vyzvala své stoupence, aby nevstupovali do československých jednotek a zůstávali na Britských ostrovech. Podařilo se sestavit pouze jediný vojenský transport 8. května 1940, který odjel na francouzské bojiště, nebo tedy do výcvikovým jednotkám našim ve Francii. A vlastně s tím se pojí i ten trochu ta Tigridova, ten Tigridův osobní rozhodnutí. On se rozhodl, přestože v té době, pokud se nepletu, patřil k levicověji zaměřeným exulantům, rozhodl se předstoupit před odvodní komisi, byl odveden a měl být zařazen do druhého transportu, který měl odjet v červnu 1940 do Francie. Ten transport nikdy neodjel a jeho účastníci byli vyzváni v létě 1940, když vlastně přibyly československé jednotky na Britské ostrovy, aby vstoupili do našich zahraničních formací. Nicméně řada z nich už v té době měla civilní zaměstnání, stejně jako Tigrid, a té výzvy neuposlechla. Je možná takovou věcí, ke které se Pavel Tigrid příliš nehlásil, respektive kterou potom ve svých vzpomínkách, například v průvodci inteligentní ženy po vlastním osudu, opsal trochu oklikou, a to je ten jeho vztah k vojenské službě. On vlastně byl minimálně třikrát během svého pobytu na Britských ostrovech vyzván, aby tu vojenskou službu nastoupil, nicméně ani jednou té výzvy neposlechl a argumentoval právě tím, že jeho zaměstnání je natolik pro vedení války důležité, že přináší československému odboji víc, než kdyby byl řadovým vojákem naší zahraniční armády, což byla bezpochyby pravda. Nicméně, jak jsem zmínil, potom ve svých pamětech to trochu opsal jiným způsobem. Tím vlastně přicházíme k tomu létu 1940, k době, kdy vzniká ten československý Londýn. V létě 1940 na Britské ostrovy přijíždí poměrně silný kontingent několika tisícových československých vojáků z Francie a především 21. července je uznána československá prozatímní exilová vláda. Tímto okamžikem se Londýn stává hlavním městem exilového státu, stejně tak jako hlavním městem exilového státu norského, nizozemského, belgického, lucemburského a od dalšího roku i například jugoslávského. V létě 1940 se tedy formuje na Britských ostrovech takzvané prozatímní státní zřízení, které má tři hlavní pilíře. Jedním z nich je prezident Edvard Beneš. Ten vlastně v té době stále úřaduje v Londýně, nicméně od podzimu 1940 žije na zámku v Aston Abbots v hrabství Buckingham, nedaleko Londýna, nicméně každý den dojíždí do Londýna i v době toho bombardování a vede tu ten československý odboj ve svých kancelářích v Londýně. Druhým tím pilířem je exilová vláda. Ta se ustavuje už v tom červenci 1940. Zpočátku má několik ministerstv, zahraničních věcí, vnitra, financí, národní obrany, sociální péče. V říjnu 1941 přibývají další ministerstva, další pak v roce 1942. Ta vláda se, dá se říct, rozrůstá, rozšiřuje svoji agendu, což bylo často kritizováno, řekněme, nějakými opozičními silami našeho odboje, že ten aparát, který se v Londýně vytvořil, byl přebujelý, zbytečně naddimenzovaný. Nicméně domnívám se, že to není tak úplně pravda. Vlastně během těch pětiválečných let vznikaly velmi podrobné analýzy, podrobné plány na to, jak vlastně znovu začít v té osvobozené vlasti.
To, že většina těch plánů nebyla v důsledku politického vývoje po roce 1945 realizována, je věc druhá. Posledním tím pilířem toho prozatímního státního zřízení je státní rada, což je v podstatě kvazi parlament, který ovšem je formován pouze jako poradní orgán prezidenta republiky, nemá tedy žádné exekutivní nebo legislativní pravomoci a stává se, dá se říct zase slovy těch kritiků, takovým odkladištěm politiků. On opět od roku 1940 se počet členů státní rady, které jmenuje Edvard Beneš na funkční období jednoho roku, se neustále do konce války zvyšuje a ta státní rada je koncipována jako, dá se říct, orgán, který je jeho, kde není připuštěna nějaká opozice. Vně státní rady zůstávají některé opoziční síly, například poslanec předválečného parlamentu František Švarc se nestává členem státní rady do podzimu 1941, stojí stranou i zástupci komunistického exilu a možná nebude nějak přehnané konstatovat, že vlastně na bázi té státní rady mezi politiky, kteří v té době měli řadu hodně volného času nebo spoustu příležitostí nad tím přemýšlet, jaký bude poválečný vývoj, tak vzniká možná takový trochu model té poválečné Národní fronty, protože ta státní rada je složená především z národně socialistických, sociálně demokratických, od roku 1941 komunistických a lidoveckých, děkuji, politiků. Samozřejmě jsou tam i další agrárníci, ale ti nehrají nějakou významnou roli. V Londýně, kromě těch ministerstev státní rady, prezidentské kanceláře, funguje řada dalších státních úřadů, například Nejvyšší kontrolní úřad, Československý studijní ústav, právní rada a některé další. Nicméně většina těch úřadů nevzniká nějak samoučelně. Britové velmi trvají na tom, aby měli kontrolu nad tím státním aparátem exilových vlád, takže například každý rok schvalují rozpočty a vlastně většina těchto personálního obsazení prochází tím britským schválením. S tím už se souvisí vlastně i vznik takového občanské společnosti, české občanské společnosti v Londýně. Od roku 1940 jsou na britských ostrovech tisíce civilních uprchlíků z Československa. Nejsou to tedy jenom ti, kteří přicházejí tou řízenou emigrací přes Czech Refugee Trust, ale dostávají se tam i jinými způsoby, na vlastní pěst nebo s různými akcemi, například s transporty Nicholase Wintona, ale i dalšími, další příjezdy v létě 1940 z Francie s českými vojáky. A odhadem v celé Velké Británii je zhruba okolo 20 000 civilních uprchlíků. Ten počet není plně přesně znám, protože řada z nich se vlastně k odboji nehlásila a nevyužívala ani ty instituce československých úřadů. Tito civilisté, dá se říct, během těch pěti válečných let organizují desítky různých spolků, desítky organizací, některé z nich mají polovládní účast, to je například Československý červený kříž nebo Československá hospodářská poradna, Československý ústav, který je vlastně vědeckým pracovištěm, nicméně plní také společenské a kulturní poslání ve Spojeném království. Vzniká řada organizací, které mají spolupracovat s Brity, jako Czechoslovak British Friendship Club, British Czechoslovak Center, Anglo-Czechoslovak Catholic Committee a další. V Londýně se obnovuje například činnost Sokolské organizace, která je ve vlasti rozehnána, funguje jednota v Londýně, v Tilbury, kde jsou velké závody Tomáše Pati a samozřejmě u československých jednotek, jak u pěších, tak u letectva.
V Londýně například je Sokolovna v domě, v Československém národním domě, který je na dnešním Bedford Place, a kde kromě té Sokolovny působí třeba velmi vyhledávaná česká restaurace a kde je i hotelové zařízení, kam můžou čeští emigranti při návštěvě, ty mimolondýnští vojáci při návštěvě Londýna se stravovat a bydlet v českém prostředí. Pak vzniká celá řada profesních organizací, já to přečtu jenom výčet několika: Syndikát československých novinářů, Sdružení československých univerzitních profesorů, Sdružení lékařů, Sdružení vědců a techniků, Sdružení žen, Rada žen, Spolek radioamatérů, Svaz legionářů, Sdružení příslušníků mezinárodních brigád španělské republikánské armády, Spolek právníků, Sdružení pro společnost národů, PEN klub a další, až například po organizace filatelistů. Na britské půdě obnovují činnost i mládežnické organizace od těch levicových, jako je například Young Czechoslovakia, až po svaz skautů, který je v protektorátu rozehnán. Myšlenka 17. listopadu jako Mezinárodního dne studentstva vzniká v roce 1940 u jednotek Československé armády a během roku se jí dostává uznání od všech exilových studentských reprezentací, takže 17. listopadu 1941 je v Londýně první velká válečná oslava, skutečně mezinárodní dne studentstva, a každý rok až vlastně do invaze se opakuje. Impozantní je vydavatelská činnost, vychází desítky českých titulů, jak reprintů, třeba českých klasiků, básníků, prozy, tak vlastně řada těch exponátů literárně činných, a vznikají knihy, které mají nějakou výpovědní hodnotu dodnes. V závěrem bych už jenom letmo zmínil, že vlastně kromě toho civilního Londýna českého, tak samozřejmě existoval i Londýn československých vojáků. Přestože v Londýně nikdy během druhé světové války nebyla žádná větší posádka československé armády, nepočítáme-li, že ve čtvrti Hammersmith ve velkém nemocničním komplexu fungovala československá vojenská nemocnice, kde tedy byly léčeny těžšího rázu československých vojáků, nebo že tam působila v době před invazí československá vojenská policie. Ale některé třeba letecké peruti v době bitvy o Británii operovaly z jeho anglických letišť, takže které jsou dnes součástí Velkého Londýna. Londýn byl doslova předspaný vojenskými štáby, mezi nimi byly ty československé. Na Piccadilly číslo 134 sídlilo ministerstvo obrany. Od ledna 1943 fungoval nedaleko štáb pro vybudování branné moci, což byl v podstatě generální štáb československé armády v exilu. A tak bychom mohli pokračovat v rámci britského Air Ministry. Jednou z jeho součástí byl inspektorát československého letectva, který vlastně byl velitelstvím československých leteckých perutí. V Londýně působila také samozřejmě vojenská zpravodajská služba v objektech zvláštní skupiny D, druhého odboru ministerstva národní obrany, respektive její velitelské sekce, která sídlí na Porchester Gate a na Bayswater, vznikaly plány na atentát na Heydricha. Tam objektu na Bayswater je ta známá cihlová zeď, u které vznikají ty slavné fotografie parašutistů před odchodem do akce. Mimochodem, ta zeď tam stojí dodnes a vrátný v tom komplexu už je natolik zvyklý na návštěvníky z Československa, že je ochotný, přestože ten objekt musí hlídá, tak je ochotný je kdykoliv na ten dvůr pustit a vytáhne ze své kukaně vytáhne velkou fotografii Gabčíka s Kubišem a můžete se vyfotit s Gabčíkem a Kubišem u té originální cihlové zdi. A samozřejmě Londýn je také
vyhledávaným cílem českých, československých vojáků na dovolené. Dovolené to dobrá infrastruktura, která je ve Velké Británii, dosažitelnost vlastně i venkovských posádek, dobrá dosažitelnost Londýna vlakem, například z Leamington Spa, kde téměř rok, více než rok a půl působily československé pozemní jednotky, byl Londýn dosažitelný za 2 hodiny, takže šlo tam trávit i ty kratší dovolené. Ve Velké Británii například také proti Francii je velmi dobře o vojáky postaráno. Ve Francii je prostý voják žebrákem, který v podstatě nemá žádný plat, má velmi špatné vybavení, nemůže si dovolit téměř nic. Ve Velké Británii je to sociální postavení našich vojáků postaveno na roveň britským, kteří jsou zabezpečeni velmi dobře. Je pamatováno i vlastně na ty návštěvy a dovolené, které vojáci tráví většinou v Londýně, takže mohou využívat ubytovací kapacity československých různých spolků, noclehárny, armádní duchovní služby, ubytovny pro spojenecké vojáky, ubytoven IMCAM. Ale vlastně například vojáci naráží na to, že ve Velké Británii stále ještě na začátku války jsou jisté sociální rozdíly, takže důstojníci se nemohou ubytovávat ve stejných podnicích jako prostí vojáci a musí najít ubytování, které odpovídá tomu jejich stavu. To je něco, co vlastně, na co z Československa nejsou tak úplně zvyklí a co se během války vlastně především po příchodu amerických vojáků, amerických jednotek do Británie, co se do značné míry stírá. Tady Prokop zmiňoval některé, mezi ty oblíbená místa patřil hotel Cumberland, který Prokop zmiňoval. Já bych jenom zmínil, že třeba kde vlastně Pavel Tigrid fungoval jako číšník, já bych zmínil, že třeba ve vzpomínkách Viléma Sachra je hotel Cumberland zmíněn jako mimo jiné třeba jako centrum československých občanů, kteří se věnují černému obchodu. Takže a samozřejmě v pozdější době války a i Vilém Sachr uvádí, že hotel Cumberland byl velmi vyhledávanou destinací a že kromě této skupiny tak tam docházela řada běžných českých exulantů. Tento v podstatě unikátní svět českého Londýna mizí na jaře 1945. Vlastně prvním odchodem je odlet prezidenta Beneše do Moskvy. Několik dní za ním vlastně následuje první velký transport úředníků československého státního zřízení, kteří odjíždějí lodí do Košic přes Středozemní moře do Konstanty, mimochodem na stejné lodi, kde odjíždějí těšící se českoslovenští úředníci, takovým podpalubí je několik set násilně vydaných příslušníků Rudé armády, kteří jsou vydáni do Sovětského svazu z Velké Británie. To je ta trochu odvrácená strana, zatímco naši úředníci vystoupí v přístavu Konstanca, loď dále pokračuje do Oděsy, kde jsou tito lidé zřejmě už přístavu popraveni. Ale to je věc, která sem samozřejmě nepatří. Během letních měsíců je většina těch úřadů, tedy i civilních uprchlíků, repatriována do Československa. Velká část pomocí leteckého mostu, který vytváří bombardéry 311. pěchoty pro ten účel upravené na dopravní letouny. Po roce 1945 zůstává v Londýně vlastně jenom skupina lidí, kteří se rozhodli spojit svůj další život s britskými ostrovy, řekněme z ekonomických důvodů, a velmi malá skupina těch, kteří odsuzují politický vývoj, který Československo nastupuje na jaře 1945. To je především ta známá skupina okolo bývalého armádního generála Lva Prchaly, kteří vytvářejí na jaře 1945 Český národní výbor, ale kromě toho tady funguje třeba i Slovenská národná jednota, vedená Petrem Prýdavkem, který se začínal v podstatě jako
politik, který měl blízko k tomu československému odboji, ale velmi rychle se ocitl úplně na straně těch kritiků toho pojetí Edvarda Beneše. Český národní výbor generála Prchaly vlastně působí kontinuálně v dalších letech a k němu se po únoru 1948 znovu připojují další a další exilové skupiny a organizace, které z nich mnozí lidé vlastně se do Londýna vracejí po těch třech letech, protože tam strávili většinu těch válečných let. Takže já na tomto místě skončím a čekám vaše dotazy, případné diskuze. Děkuji. Jiřímu Plachému za to nastínění té situace v Londýně a prosím komentář Petra Hora. Děkuji. Mnohé tu bylo řečeno té tematice válečného českého Londýna nebo československého Londýna. Já bych to rád jenom doplnil o několik aspektů. Dlouho jsem také přemýšlel, proč vlastně jsem u toho dnešního večera na pódiu, protože já jsem sice Pavla Tigrida také znal, ale ne tak dobře jako někteří lidé v této místnosti, například Lída Rakušanová, která sedí v druhé řadě, která s ním byla skutečně úzce zpřátelena. Já jsem to štěstí neměl v tom smyslu, že jsem na převážnou většinu prožil v Londýně a v Mnichově, a tak jsme se tedy topograficky trošku s Pavlem Tigridem míjeli, ale jezdil jsem za ním v 80. letech občas z Londýna, takže přece jenom určitý vztah mezi námi byl. Já bych ale radši řekl něco k tomu k předválečnému a válečnému Londýnu, také proto, že to je něco, co je moje jakási mentální krajina dětství, protože můj otec strávil válku v Británii. Dostal se tam přibližně ve stejnou dobu, jako v podstatě jenom o několik dní později než Pavel Tigrid a jeho přítel Josef Švarc Červinka. Pavel Tigrid a Josef Švarc jeli spolu z Československa do Británie na motocyklu a ta jejich cesta je hezky popsána ve vzpomínkách Josefa Švarce Červinky, které vyšly asi před 10 lety pod názvem, jestli se dobře pamatuju, Dobře obnošené tělo. Tuto knížku všem doporučuji, jakousi náhradu toho, že nemáme skutečně, jak už Prokop a Jiří zmínili, memoáry Pavla Tigrida, které by do hloubky zachycovaly jeho londýnské údobí. Začnu tedy chronologicky a doplním Jiřího, který sice správně řekl, že v Londýně před válkou v podstatě nebylo nějaké české prostředí nebo krajanské kruhy a tak dále, ale tak úplně to není pravda. Ona tam, malá krajanská skupina, vznikla tam už vlastně na přelomu 19. a 20. století, kdy do Británie přicházeli hlavně čeští řemeslníci, kteří se tam chtěli něco naučit, nebo technici, a někteří tam zůstávali, například krejčí, truhláři a tak dále. A z tohoto podhoubí například už před první světovou válkou vznikla organizace Sokol v Londýně, která potom dala také jaksi několik podnětů ke vzniku těch krajanských organizací, o kterých se byla zmínka, jako byl ten Československý dům a podobně. Důležité pro existenci nebo prezenci českou a československou prezenci v Londýně bylo to, že po převážnou část meziválečného údobí, jak všichni jistě víte, byl v Londýně Jan Masaryk jako vyslanec československé vlády a zůstal tam i po Mnichově, navzdory tomu, co jste viděli v nedávném filmu Masaryk. A to bylo velice důležité, protože on vytvořil obrovskou síť společenských i kulturních a politických kontaktů za těch přibližně 15 let, které tam před válkou strávil, a jeho kontakty byly skutečně na všechny strany. On se znal samozřejmě i jak se zastánci appeasementu, jejichž hvězda potom po jaře 1939 začala klesat.
tak s těmi, kteří vždycky byli proti politice appeasementu, jako byli Winston Churchill samozřejmě hlavně. A to velice pomohlo etablování toho československého státního zřízení v exilu, o kterém mluvil Jiří. Takže postavu Jana Masaryka nemůžeme v této souvislosti pominout, a on byl samozřejmě také velmi důležitý jako hlas svobodného Československa přenášený na vlnách BBC. Já bych v této souvislosti rád také něco řekl k vývoji BBC, k organizačnímu vývoji BBC, do kterého relativně pozdě, tedy až v roce 1939, pak zapadlo také československé vysílání BBC. BBC jednámo vznikla začátkem 20. let jako první veřejnoprávní rozhlasová korporace na celém světě. A až do přibližně poloviny 30. let vysílala pouze na dvou sítích. Jednou byl takzvaný home service, tedy vysílání v angličtině pro domácí publikum ve Spojeném království, Velké Británie a Severního Irska. A potom po nějakou určité době k tomu přišla také takzvaná overseas service, tedy služba pro zámoří, která ovšem jejím hlavním cílem bylo informovat britské državy v zámoří. Dominia, kolonie, protektoráty a tak dále. V době, kdy ještě britská říše byla obrovská a slunce nad ní nezapadalo. Teprve okolo roku 1935 si britská vláda uvědomila nebezpečí, které nyní pro národní zájmy Velké Británie vznikalo vzestupem totalitních sil na evropském kontinentě, především tedy ze strany nacistického Německa a fašistické Itálie, což dneska možná připadá nám geopoliticky poněkud směšné v případě Itálie, že by tam mohla nějak ohrozit zájmy takové velmoci, jakou byla Velká Británie, ale skutečně tomu tak bylo, protože Itálie vztahovala své zájmy především na oblast Středozemního moře a okolí, a tam měla Británie velice důležité zájmy. Mimo jiné tam byly její državy jako Gibraltar a Malta. Egypt byl ještě nadále pod silným britským vlivem, byla tam otázka přístupu k Suezskému kanálu, zásobování Británie z nejrůznějších zahraničních zámořských dominí a tak dále, takže ta Itálie byla také určitou výzvou. Z toho důvodu vznikla takzvaná European Service, tedy Evropská služba BBC, která měla kontrolovat stále sílící propagandu Hitlera a Mussoliniho, která se také už opírala do značné míry o zahraniční rozhlasové vysílání. Takže v polovině 30. let zřídila BBC také německé a italské vysílání. K tomu potom po vypuknutí války v září 1939 byly doplněny služby, které vysílaly v jazycích zemí, buď přímo okupovaných nacistickými a italskými silami, nebo jimi ohrožovaný. Takže postupně vzniklo kromě československého a polského vysílání také vysílání v maďarštině, v rumunštině, v albánštině, v jihoslovanských jazycích a tak dále a tak dále. To československé vysílání BBC mělo poněkud komplikovaný vývoj, především proto, že československá exilová vláda chtěla mít větší vliv na jeho obsah a chtěla přes vlny BBC také posílat domů svoje dokumenty, svoje názory, svoje komentáře a tak dále. To vedlo občas k různým třenicím a k tomu, že nakonec v rámci československého vysílání BBC vznikly oddělené hodiny věnované tomu, čemu se říkalo vládní rozhlas. Já, ačkoliv mě tyhle dějiny velice zajímaly, ačkoliv jsem tedy poměrně dlouho BBC sám pracoval, jsem nikdy nepřišel na kloub tomu, jak to přesně fungovalo, to rozdělení mezi obyčejné československé vysílání a vládní vysílání, ale v této souvislosti dodám pouze to, že to vládní vysílání měl na starosti vysoce postavený zaměstnanec československého exilového ministerstva zahraničí Josef Körbel, otec Madeleine Albrightové.
ještě se vrátím tedy na to jaro 39, kdy Pavel Tegedy s Josefem Švácem, který po válce přijal jméno Červinka a kterého mnozí z vás ještě znají podle jeho podmanivého hlasu. Pro mě to byl jeden z nejdůležitějších hlasů rozhlasu z mého dětství, protože on byl úžasným recitátorem, také režíroval a namlouval pořady pro děti v Československém rozhlasu, teď mluvím o 50. a 60. letech. Takže to byl vlastně nejbližší přítel Pavla Tigrida, který s ním jel tedy na té motorce napříč Německem. Poté, co Pavel Tigrid v rozhovoru s ním někdy krátce po okupaci českých zemích na ulici v Praze, když viděl všechnu tu německou ozbrojenou moc, řekl: Pepíku, tady to nebude pro nás. A oba mladí muži se tedy rozhodli ujet. To se jim podařilo, tehdy šlo skutečně v případě těch, kteří se rozhodli odejít o dny, protože do konce března 1939 přijímala Británie československé občany nebo držitele československých pasů bez vstupních víz, ale od 1. dubna byla vyhlášena vízová povinnost, takže všichni ti, kteří se rozhodli se tam nějak co nejrychleji dostat, se tam skutečně museli dostat do toho 31. března, potom už ten vstup do Británie byl poněkud komplikovanější. Podařilo se to kromě Pavla Tigrida a Josefa Švarce Červinky, tak jejich společnému nejbližšímu příteli Otovi Ornestovi. Oni vytvářeli takovou trojku v tom politicko-kulturním milie, které už zde bylo líčeno v předešlých dvou příspěvcích, a okolo nich by se dalo říci obíhali jako družice někteří jiní lidé, kteří s nimi už se spolupracovali, ale někdy se s nimi taky rozcházeli. Já bych se rád zmínil o Ivanu Jelínkovi, o kterém tady už byla řeč, ale ten zase nebyl tak angažovaný v divadle, to byl skutečně novinář Tělem i duší, a ten potom se nechal také, když měl tu možnost, přesadit jako, nebo vyslat jako novinář k frontovým jednotkám, jak na západní frontě, tak později na sovětské frontě. Byl tam také básník Karel Brušák, který byl velice originálním člověkem, také co se týče jeho názorů, které se vždycky lišily od literárního kánonu. Já jsem oba, Ivana Jelínka i Karla Brušáka, ještě zažil jako důchodce, kteří docházeli v 80. letech do redakce BBC vypomáhat. A trošku jsem zažil i tu ozvěnu těch válečných sporů, bych řekl, mezi Brušákem a Tigridem, když jsme z Londýna sledovali to, že Jaroslav Seifert dostal Nobelovu cenu za literaturu v polovině 80. let. Brušák se s Tigridem už a s Ornestem a Švácem Červenkou už za války několikrát pohádal otázky moderního divadla, kultury, kulturně-politického směřování, údajného levičáctví a tak dále. A když jsme v Londýně spolu, myslím, s většinou kulturně smýšlejících Čechů a Slováků s nadšením kvitovali to, že Jaroslav Seifert dostal Nobelovu cenu za literaturu, tak Karel Brušák nelenil a spolu s Robertem Tincentem, který tedy vyučoval českou a slovenskou literaturu na Londýnské univerzitě, sedli a napsali do Timesu dopis, v němž označili rozhodnutí Nobelova výboru za mylné, protože Jaroslav Seifert podle nich byl jenom druhořadým spisovatelem a básníkem. Takže co se týče těchto lidí, někteří tedy BBC jak spolupracovali ještě jako důchodci v těch 80. letech, a dalo by se říci, že v tom smyslu ještě duch Pavla Tigrida přesáhl několik hranic a vyskytoval několik generací a vyskytoval se ještě v 80. letech v chodbách a kancelářích onoho Bushhausu, kde až do začátku tohoto tisíciletí bylo centrum zahraničního vysílání BBC. Já bych ještě rád doplnil to, co zde říkali Jiří a Prokop,
krátkou ukázkou z knihy, která je jednou z mých biblí. Je to studie Bořivoje Srby, zesnulého profesora Masarykovy univerzity v Brně, která se jmenuje Muzi v exilu. A z jejího podtitulu se znáte, o čem je řeč. Kulturní a umělecké aktivity československých exulantů v Londýně v předvečer a v průběhu druhé světové války 1939 až 1945. Další podtitul. Kulturní politika, pódiové programy, koncerty, literární a recitační pořady, taneční vystoupení, divadelní představení, rozhlasová pásma a hry, filmová tvorba, časopisecká a ediční činnost, ideové diskurze. Skutečně báječná encyklopedická příručka a z té bych vám rád alespoň krátce něco ocitoval, protože se to týká toho, za jakých podmínek působili mladí čeští a slovenští exulanti v britském exilu, konkrétně tedy v Londýně v těch prvních dvou letech, než vstoupili do služeb BBC v případě Ernesta Tegrida a Schwarze. Tady myslím, narazíme na něco, co ještě otevírá některé otázky, například to, kdy přesně Pavel Tegrid začal pracovat v BBC, protože Bořivoj Srba tady má datum 1941, a také jak to bylo s tím jeho odmítáním povolání do vojenské služby. Takže ta kapitolka, která slibuje, není velmi dlouhá, se jmenuje Existenční postavení trojice Ernest Tigrid Schwarz v britském exilu. V prvních dvou letech svého pobytu v britském exilu se Ernest Tigrid a Schwarz věnovali kulturní a divadelní činnosti víceméně jako ochotníci, byť se tak zčásti dělo v návaznosti na jejich působení v roli instruktorů, pověřených na podzim roku 1939 takzvanou kulturní komisí jednotné československé skupiny, samosprávné organizace uprchlíků, ustavené při Czechoslovak Refugee Trust Fundu, který je převzal do své péče organizováním československého exilového kulturního života v Londýně a v blízkém okolí. Za tu práci však Tigrid a jeho přátelé nepobírali žádný plat. V roce 1939 a v prvních měsících roku 1940, tak jak tomu bylo v případě většiny československých uprchlíků žijících na britské půdě, jejich exilové živobytí bylo zabezpečeno měsíčním příjmem v podobě charitativní podpory plynoucí ze zmíněného fondu. Na jaře 1940, poté co jako jiní mladí českoslovenští exulenti žijící v Británii odmítli uposlechnout mobilizačního příkazu vydaného Československým národním výborem v Paříži a povolávajícího je k vojenské službě v československých zahraničních jednotkách, byli však v rámci válečného nasazení nemobilizovaných sil z řad Britů i emigrantů přinuceni podrobit se příslušnému přeškolení a nastoupit na mobilizací uvolněná pracovní místa v britském válečném průmyslu a v různých veřejných službách. Ernest a Schwarz byli nasazeni na práce do londýnských předměstských od centra značně vzdálených továren jako elektrovodní svářeči. Tigrid byl zaměstnán jako číšník v restauraci hotelu Cumberland, tak tady to zní ne jako svobodné rozhodnutí, ale jako důsledek válečných opatření. V těchto prostředích pracovali pak po celou dobu tzv. Bitvy o Británii, tedy v době, kdy Německo systematicky bombardovalo britské území. Čas od času povolávání přitom i k pracím na odstraňování následků leteckého bombardování. Uprostřed roku 1941 se nicméně toto jejich existenční postavení proměnilo. Tehdy totiž, po vstupu Sovětského svazu do války, byli na základě konkurzu všichni tři a spolu s nimi i někteří další členové jimi ustanovené divadelní skupiny angažováni Evropskou sekcí BBC jako překladatelé, hlasatelé a komentátoři a časem i jako spoluautoři pořadů vysílaných z Londýna do Československa. I když přijetím tohoto zaměstnání, v němž setrvali až do konce války a do svého návratu domů, nezískali statut přímo profesionálních umělců, získali možnost nadále se věnovat umělecké činnosti, existenčně dobře zabezpečení, zcela systematicky. Já bych tomu jenom ještě dodal, že Tigrid vyvíjel velkou autorskou aktivitu nejenom pro československé vysílání BBC, kde
byl autorem řady i satirických sketchů a řady komentářů a tak dále a dramatizací, pásem české poezie a podobně, ale že se také snažil prosadit v anglickém, anglickojazyčném vysílání BBC a měl úspěch se svým překladem Verkorovy novely Mlčení moře, která líčí prostředí francouzského odboje proti nacistům a kterou Tigrid dramatizoval pro zahraniční vysílání BBC v angličtině. Poslední dodatek z mé strany. Mona Londýn nevychází poprvé jako knižní titul. Máme zde už tuto knihu, která vyšla před několika lety, také za určitého přispění Prokopa Tomka, ale kterou redigoval můj bývalý kolega z BBC Milan Kocourek. Jmenuje se Volá Londýn. Historie českého a slovenského vysílání BBC 1939 až 2006. Tak bych vám ji rád doporučil jako domácí četbu na doplnění toho, o čem dneska mluvíme. Je velice lákavý, už ho poprvé použil Jan Masaryk, je to výbor z jeho projevu BBC, který vyšel po válce, nebo už za války vlastně v Londýně a potom po válce v Československu. Moc děkuji za tedy ten komentář a to další uvedení. A ještě bych poprosil tedy Petra Orsága jeho poznámky. Prokop mi říkal, že už se připozdívá, tak já budu stručnější. Já bych se vrátil k tomu textu, protože k té aktuálně vydávané knize, protože je velmi zajímavá, jsem rád, že si ji tak kupujete v takovém množství tam u dveří, protože jedna ta linie je obecně informační, to je velmi interesantní sama o sobě a současně ten text, myslím si, že nejen pro zasvěcenější, je důležitý i v tom, že nějakým způsobem rozšiřuje poznání naše o Tigridovi, politickém publicistovi, komentátorovi, novináři a jak si usazuje to jeho veřejné angažmá mnohem dříve, než bývá obecně usazováno. Na úvod tady Jachim Topol zmiňoval svědectví, ale Tigrid už minimálně tady dekádu předtím ještě více vlastně veřejně působil v podstatě publicisticky a novinářsky a tady tenhle jeho velký opus, který teďka díky Prokopovi a celé řadě dalších lidí vychází, tak o tom svědčí. Takže to si myslím, že je taková drobná poznámka k tomu, proč je to důležité a samozřejmě je to i výzvou k tomu, abychom vydávali další části tigridovských textů, které ještě vydány nebyly, ano, vyšly třeba jenom cizojazyčně a nedostalo se na ně v jazyce českém. Takže tohle je určitě podstatné. Současně je dobré poznat tento text, protože nějakým způsobem reflektuje to jeho rané publicistické období. Tady byly zmíněni Josef Schwarz Červinka, Orten, Josef Lederer a další, čili jeho přátelé, spolužáci z Československa v podstatě asi osud i doba tomu chtěli, že Tigrid na rozdíl od většiny těch svých tehdejších přátel a dodávám tedy upřesnění, tady padlo, že byl levicový intelektuál, to je pravdu, ale ne komunistický, on odcházel do Anglie jako sociální demokrat, tak většina těch jeho přátel zůstala věrna tomu uměleckému, ať už jako spisovatelé, nebo třeba pracovníci rozhlasu a tak dále, ale on se vlastně vydal na dráhu trochu jinou, politického komentátora a nakonec se ukázalo, že v tom byla jeho velká síla. Pokud je o to je působení v BBC, tak ještě jedna věc mě napadla zase v souvislosti s tím, jak Prokop tady zmiňoval, že jeho zaměstnavatel Vojenský historický ústav seznal, že i ta slova byla zbraněmi v těch válkách různých, ať už tedy těch horkých nebo studených, tak
V podstatě to jeho Tigry dovol, myslím, publicistické působení v BBC je jeho první zapojení do té války slov. A můžeme říct v podstatě, že pak do něj, nebo do ní, toho slovního válčení propagandistického, chcete-li šíření slova, jak to nazveme, tak byl zapojen až do toho roku 1989 a současně tedy ten britský exil, myslím, že byl formativní pro něj v celé řadě souvislostí, nejen tady v tom vlastním novinářském, publicistickém, ale i, řekl bych, v tom provozu manažerském, že viděl, jak si zevnitř organizaci práce v té velké profesionální instituci BBC, což velmi dobře zužitkoval ve svém druhém exilu po roce 1948, kdy se stal programovým ředitelem nově zakládaného Rádia Svobodná Evropa a jako takový prostě se ukázal organizačně velmi schopný a potentní až tolik, že tedy ta mnichovská redakce, to původně New Yorkské ústředí, začala válcovat a došlo k tomu známému konfliktu mezi ním a Ferdinandem Peroutkou. To je jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit v této souvislosti, proč vlastně to BBC bylo pro něj důležité. Další věc, když jsem si četl programové schéma nebo návrh programového schématu vysílání Rádia Svobodná Evropa, té československé redakce, a teďka později jsem si četl právě v těch Prokopových, v té edici, jakým způsobem je tam jedna kapitola, bylo organizováno to propagandistické, nebo válečné, řekněme, vysílání BBC, tak to byl ten předobraz toho, jak on v podstatě tu rozhlasovou práci tam nasáhl v tom Londýně, v tom BBC, a jakým způsobem to velmi pozoruhodně, kreativně, dá se říct, protigridovsku rozvinul v Rádiu Svobodná Evropa, je, myslím si, že velkou škodou, ale to je otázka, že nakonec po tom konfliktu v zásadě generačním byl odejít z Rádia Svobodná Evropa a znovu nastoupil tedy jednak tu dráhu číšnickou, ale tentokrát už tedy na druhé straně Atlantiku, ale současně taky platí ještě jedna věc, kterou bych chtěl v souvislosti s tím britským působením a londýnským zmínit, a to je to, co dnes se označuje tím moderním slovem networking nebo síťování. Myslím si, že tady začíná to, co jej vyznačovalo po celou jeho další profesionální kariéru novináře, žurnalisty, exilového publicisty, výborné kontakty. To je to jeho postavení na pomezí mezi jaksi politikou a žurnalistikou, kterého pak dokázal využívat jednak po návratu v roce 1945 do Prahy, ale zejména pak taky v exilu, byť to tak, jak zpočátku nevypadalo. To, že byl blízko jaksi tomu utváření politiky československé exilové a současně chápal a byl poučován i svými buď služebně staršími kolegy, anebo jaksi profesně zdatnějšími tehdy v té politice, myslím, mám na mysli třeba Rybku nebo Ducháčka a další, což nakonec byli jeho přátelé, tak tohleto všechno ten exilový Londýn pro něj znamenal. A ještě jedna věc, která tady je teďka zrovna se promítá, to je ta review, jeden z těch textů, který v podstatě už přibližoval tomu jeho jaksi určení a té nejvýznamnější jeho etapě exilové pak, to znamená ta psaná žurnalistika, přičemž tady tohle anglicky vydávaný čtvrtletník s Walterem Bergerem, také pozapomenutým dneska autorem, výborným novinářem, tak tohle to byla věc, která předcházela jaksi jednak svědectví v češtině, ale tím, že to bylo v angličtině, tak to zase ukazuje mnohé z toho, co pak exulanti po roce 1948 dělali znovu a možná zpočátku ani ne tak dobře. To znamená ta snaha oslovovat a informovat československé věci v těch cizích jazycích, tady v angličtině, ale i v dalších. Viděl jsem tam i
Tady zrovna Seifert nazval S.K. Neumann, prostě tak jednak autory, literáty české představovali, nebo československé přesněji tomu anglosaskému publiku a pak i různé jiné další autory. Tohleto, jenom drobná vsuvka, pak začali po roce 1948 dělat ti mladí kolegovi, Tigridovi, pardon, vrstevníci, kteří založili revue Skutečnost a současně s tím vydávali taky cizojazyčnou mutaci, která se jmenuje Demokracia Militans, čili ta demokracie bojující, v které právě se snažili to západní publikum informovat v těch publicistických textech o otázce východní Evropy, Československa. Mimochodem poprvé se tam otevřely věci také jako odsun a další palčivé otázky československých dějin. A Tigrid sám pak v New Yorku už začal vydávat se svými kolegy v podstatě půl roku asi předtím, než zahájil vydávání svědectví v roce 1956, tak Central European Newsletter, který měl podobné ambice, podobné zadání, čili informovat západní svět o dění na východě. Ukázalo se, že ty jeho kontakty tehdejší už a informace, které měl a s nimiž začal pak vydávat svědectví, tak byly enormní. A současně také ještě bych rád připomněl asi jednu věc, že z amerických peněz by to nešlo už tehdy to svědectví takhle vydávat. Zbytek, když tak na debatě diskuzi. Se nám ten čas nějak moc nachýlil, je to teda taková přednáška. Ale určitě na nějaké dotazy čas ještě je, takže pokud máte nějaký komentář nebo dotaz, tak já vám přinesu mikrofon. A počkám. Omlouvám, to poslední právě byla poznámka o penězích ve Spojených státech a já jsem si, nevím, že to delší dobu, nevím, kde, jestli jsem to četla nebo slyšela, že co se týče Anglie, že to všechno, téměř všechna vojenská činnost, která tam byla naše, byla placena z našich peněz, jako z českých peněz. Tak mě by zajímalo, jak i tato činnost, jak byla financována. Vyzván, abych odpověděl krátce, tak ano, v podstatě máte pravdu. Jednou z projevů svrchovaného státu je to, že vydržuje vlastní armádu, že vede válku z vlastních prostředků. Ta otázka je v podstatě hodně složitá část, nebo velká část třeba toho výstroje použitých zbraní, tanků, letadel byla Československu třeba v rámci zákona o půjčce a pronájmu přenechána zdarma, část za nějaký symbolický poplatek, ale v podstatě ta činnost československých úřadů, činnost československých jednotek na britských ostrovech během druhé světové války, tak byla financována zásadně z československého rozpočtu. Děkuji. Já bych to měl jenom malé doplnění, že vlastně už v prvním odboji Tomáš Garrigue Masaryk kladl velký důraz na to, aby ten náš národní odboj byl financovaný z našich vlastních prostředků, především tedy z prostředků krajanských organizací, abychom nebyli vlastně závislí na nějakých dalších mocnostech. Takže vlastně ten druhý odboj v tomto navazoval i na ten první. Dobrý večer, já jsem Radek Mikula. Možná se omluvím panu Tomkovi, že ani moje otázka, respektive dvě otázky, nebudou úplně přesně se týkat to tématu té knihy, tedy rozhlasového vysílání, ale částečně snad ano. Na druhou stranu se chci dotknout jiné publikace, která se týká Pavla Tigrida, to byla jediná, kterou jsem zatím držel v ruce, a to byla jakási
prožívaná publikace někdy ze 70. nebo 80. let, která popisovala, jako jediná věc, kterou si z ní pamatuju, byla fotografie, kde Pavel Tigrid zamračeně sedí nad psacím strojem a vypadá tak jako trošku démonicky, jako celý jeho obraz v té publikaci. A jediná psaná informace, kterou si vybavuju, se týkala jeho stranického angažmá, které ta informace potvrzuje to, co tu bylo řečeno v tom posledním vystoupení. A totiž to bylo tak jaksi jízlivě formulováno, že pouštěpačně, že on před válkou byl sociálním demokratem a po návratu do vlasti vytušil prý, že tato strana příliš na politické scéně nezazáří a stal se tedy tuším lidovcem. Ta otázka tedy je, ta první by byla, jestli tuhle publikaci někdo z vás zná, jestli neznáte třeba nějaké blížší okolnosti jeho vzniku a obecně, jaká byla vůbec strategie toho komunistického režimu k jeho osobě, jestli se to týkalo spíše jeho vymazání z historie, nebo hanění, nebo jestli to bylo nějaké lavírování mezi těmihle postoji. A druhá otázka, to by se týkala právě toho jeho stranického angažma, jak se vyvíjel jeho pohled na československou stranickou scénu, jestli pro něj to sociálně demokratické přesvědčení bylo nějak důležité, nebo jak se potom transformovalo k nějakému jinému. To je asi všechno, děkuji. Tak on skutečně odjížděl jako levicový intelektuál, podobně jako většina těch jeho přátel a kolegů, kteří se ocitli také v tom britském exilu. Ale jednak ta britská zkušenost a i myslím, že osobní nějaké důvody nakonec vedly ho k tomu příklonu jednak ke katolictví a pak také k lidové straně a skutečně k překvapení mnoha svých předválečných přátel do Československa v roce 1945 se vrátil jako lidovec. A tím v podstatě zůstal až do konce svých dnů, pokud vím, protože i to jeho angažmá vládní pak bylo takové. Co se týká té publikace, já si nejsem jistý, to možná asi byla nějaká propaganda. Jestli to byla propagandistická, ten Bednářův nějaký spisek, nevím, co jste měl v ruce, tam by to mohlo být, ale bez bližšího určení. Tak těch knih vyšlo několik, Cesta bez návratu a další, které samozřejmě se snažily ten politický exil ostouzet. Konec konců tady v jednom z těch slajdů krysy opouští potápějící se loď, tak to bylo v tomhletom duchu všechno už od roku 1948 od února. A ty vycházely jako reprinty pak ještě v 70. 80. letech. Ale samozřejmě ironií osudu bylo, že oni tam ukazovali samozřejmě i ty fotografie třeba svědectví a další, to znamená, že lidé, kteří dokázali číst mezi řádky, trošku jak se aspoň dozvěděli trochu o tom politickém exilu něco víc, no, když odhledli od toho propagandistického balastu. Ale opravdu nevím, pokud to nemáte bez nějakého bližšího. Mně se trošku mi rezonuje v paměti, ta Cesta bez návratu byla taková menší prožívaná publikace. Něco jako vycházel Magnet, takové. Ano, tak to je on. To bylo určitě propaganda komunistická. Vlastně v podstatě inspirovaná a organizovaná státní bezpečností, takže jestli ještě nějaký dotaz, prosím. Já bez mikrofonu nebudu většinou kovorky, ale paní Rakušanová, tam říct pár zpomínek, slyšel jsem, že jste s tím spolupracoval. Já se teda musím omluvit, protože to téma, já jsem tady právě dneska proto, abych se něco dozvěděla o tom, co dělal Pavel v Londýně, protože když jsme se ho na tohle zeptali, nebo když na to nějak jsme se snažili zavést řeč, tak on to vždycky absolutně brutálně házel do auta a nechtěl o tom mluvit. A v podstatě říkal, že to přece, že on tam dělal jenom nějakého hlasatele a co blbneme. Že prostě opravdu to hodně v té jeho tradici toho věčného understatementu, tak to prostě nechtěl se o tom nějak šířit a rozhodně to sám nepovažoval za nějakou extra kapitolu svého života, tím zajímavější to samozřejmě všechno je. A jinak to, jak teď tady jsme mluvili, ještě jedno tajemství má Pavel Tigrid, o kterém taky málo kdy chtěl mluvit, a to by vstálo za výzkum, ale a sice ten jeho
přerod katolictví. A já vím, že on se stal katolíkem, opravdu, tedy zřejmě v Anglii, a když se vrátil teda jako lidovec, ale když se pak vrátil po roce 89 do Československa, tak byl opravdu jako velice hluboce věřícím katolíkem. A ten jeho, jako, jak se to stalo a kde se to jeho židovství někde po cestě ztratilo, to opravdu je věc, která by mě zajímala a o které jsem se od něj taky nikdy nic podstatného nedozvěděla. K tomu několik málo postřehů. On byl tedy pokřtěn už jako dítě, hned po narození, protože už generace jeho rodičů, ta jaksi etnicko-náboženská příslušnost židovství byla poměrně vlažná. Co se týče jeho přerodu věřícího katolíka, tak jsem četl nebo slyšel, že na to měl dost velký vliv monsignor Šrámek, ministerský předseda exilové vlády, to nemůžu nějak posoudit. A je pravda, že na konci svého života si stále více uvědomoval své židovské kořeny, mluvil o nich také v soukromí i na veřejnosti. Občas, když byla nějaká příležitost, kde se mluvilo třeba výročí holokaustu, kde byl vyzván, aby mluvil nebo tak, bylo to pro něj těžké, protože ztratil oba rodiče. Možná, že to trauma, které v něm bylo, a o které tam také mluvili lidé mu blízcí, na které jsem já si připomněl tím, že jsem se včera díval na dokument, který natočilo ostravské studio České televize v roce 2008, tedy 5 let po jeho smrti, kde vystupuje jak Ivanka, jeho žena, tak jeho neteř Anna Kodetová a další lidé, kteří mu byli velmi blízcí, tak tím zdůrazňují, že nějak se mu přece jenom tohle trauma, to válečné trauma, o kterém on nechtěl mluvit a o kterém i jeho děti vlastně s ním moc nemluvili, se mu vracelo a on trpěl prý v posledních letech svého života silnou depresí. Tak já myslím, že tam je nějaká souvislost, to pozorujeme v řadě lidí, kteří prošli podobnou zkušeností, kteří se sami zachránili a nemohli nějak pomoci svým nejbližším a tak dále. A on také považoval za velice výraznou jaksi ironii nebo i symbol to, že byt, který v posledních letech svého života v Praze obýval, je v bezprostředním sousedství starého židovského hřbitova a že z jeho oken se díval na ten hřbitov a že to považoval za jakýsi návrat ke kořenům, který byl pak symbolicky dokončen tím, že na jeho náhrobku v Erisi je jak symbol kříže, tak Davidovy hvězdy. Děkuji moc. A asi dám poslední dotaz, protože už měl tady, byste se chtěl zeptat? No, to vypadá hodně, já jsem se chtěl zeptat, zase BBC za války zajímá, jaký obsah teda má české vysílání. Případně zda existovala nějaká, řekněme, koordinace obsahu Slovenska na vývoj válečných událostí. Tak určitě existovalo v Kalešemu, u Readingu, což je asi 100 km od Londýna na západ, tak tam existovalo monitorovací středisko, které zaznamenávalo vlastně veškeré vysílání i spřátelené, i vysílání třeba nevím, ze Slovenska, nebo protektorátní vysílání. On to byl taky celkem důležitý zdroj informací. No, takže to všechno se zaznamenávalo, přepisovalo se to a poskytovalo jako nejenom jako zpravodajský materiál, ale pro válečné účely, ale samozřejmě i pro účely vysílání, pro tedy redakční práci. Takže to se všechno samozřejmě sledovalo a i když
je jasné, že prostě právě těch zdrojů z toho domova bylo málo, ono se objevovalo i málo lidí, kteří přicházeli z té vlasti jako během války, protože ta možnost byla malá. Teďka jsem viděl vlastně dneska díky tady Tomáši Jaklovi, mému kolegovi, materiál, který přinesli vojáci vládního vojska, kteří přešli v Itálii v roce 1944 na druhou stranu a připojili se k té československé brigádě, tak ti třeba přinesli svědectví a z toho se dělali určité elaboráty, jako jaká je nálada situace v protektorátu. A pochopitelně se byly i nějaké hlavní směrnice BBC, co se týká tedy vedení války. Byla tam poměrně přísná cenzura, co se týká vojenského tajemství, ale když se pak podíváte i v té edici, je třeba řada škrtů těch textů, které připravoval Tigrid pro vysílání. Je tam celá řada škrtů, které zjevně jsou některé orientovány, nebo jejich důvod je politický. Jo? To znamená, že šetřil se třeba sovětský spojenec, jako v některých formulacích, něco se tady zničovalo. A to je příklad. Jo? Takže určitě tam jako ten ohled k tomu byl. Jestli ještě někdo? Tak jo, takže jo, pokud nemáte někdo opravdu nějaký důležitý dotaz, tak jsme byli vyzváni, aby už jsme přetáhli. Tak vám děkuju moc za pozornost a jsem rád, že jste přišli.